Ahoj, já vás zdravím tady, Pedro, a vítám vás u dalšího dílu našeho Let's Play ze hry Minecraft, z Hardcore, z Hardcore, z Hardcore modu. A neumírej, prosím tě, neumírej. Co se tady umřelo? 20 levelů mám. No a my jdeme na vesnici, ne? Měli bychom podle mě jít hned do vesnice. Podle mě jsme připraveni, jakože jít, úplně. Uh, jsem zvědavej, doufám, že tam... Počkej, nezapadá slunce. Ono zapadá slunce. No tak to nejdeme ještě do vesnice, to se jdem vyspat v klidu. Nechcem, aby vesničánci byli mrtví. Proč to tady je takhle? Pojď sem. Co proč to tady je takhle? Pojď sem. Ty pojď, ty pojď. Tak, půjdeme se vyspat, ať nás tady neobtěžuje žádný obtě, obtěžovatel. You can only sleep at night, you can only sleep at night, tak šup. Mm. Uh, hm. mm. jsem zvědavý, no. Každopádně někdy bychom měli na ten lov těch Endermanů další zase. Trošku zkusit, ať se trošku hneme z místa. A kolik my máme vlastně blazerů Jasně, máme jich fakt hodně. My nemáme žádný Bla žádný blaze? My jsme nezabili žádný blaze? To byl bosna. No nic, uh, to nevadí. Teď jdeme. Teď jdeme pryč. Teď tímhle se nebudeme tady zdržovat. Dneska je cíl jasný, jít se podívat do vesnice. Tuším, že byla tímhle směrem. Ono, jak hrám tolik serií, tak se mi to trošku mutá, ale my to nějak zvládneme, já se s tím nějak poperu. 100% jsme tady přecházeli tuhle řeku. A podle mě tady zatím jsou, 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 je jeskyně, jsou jeskyně. Tady jeskyně. <laughs> vesnice, ne, vesnice. Je tam? Tam někde, ne? Tak teď by bylo ideální, kdybychom našli krávy. Kdybychom našli krávy, proč bych si chtěl taky dodělat ten sklad. Případně koně, z těch taky padá kůže. <laughs> Ty jo, já jsem nové přemýšlel, farmu na koně, to by asi, to by asi všichni koukali, ty udělat si farmu na koně, prasat a tu jsou, tady, je tam kovárna, no? což je bomba, že je tady kovárna, no? to se rozhodně hodí. A rozhodně tu nechci být, až bude noc, aby, aby mi je tady nevyzabíjeli, že jo, to je jasný, tak. V těch pecích nevím, proč si vždycky myslím, že tam něco je. Nikdy tam nic není. Hm, tak to jsme teda moc, moc, moc jakoby nevyšošili z toho, no. Tak jo, můžeme si ji vzít. Nemáme je tam všechny, jak si ji No, oh, tak to je škoda. Tak to není nic moc dobrýho. Tak, a co tady máte? Super, to jsou mrkve, výborně. Tak já to nějak zkusím, uvidíme, kolik z nich vypadne. Samozřejmě nejsem barbar, abych to nevysadil zpátky, to nesnáším. I když třeba někde hraju a když něco vysadím, když něco vy... Uh, vy vytěžím. vysnedrvarty, třeba vy, Jokere, na ultra hardcoreu tak je tam co, zasadím nějaký zpátky, že jo, aby když tam potom přijde Pedro, <laughs> tak aby tam něco našel a nemusel jak blbeček hledat ultra hardcore, v ultra hardcoreu další, další nedru, nedrpevnost. Tak a to je jako všechno, takže máme, no tak aspoň máme mrkve, no. hm, to je teda velký, to je, to je velký. Já jak jsem z toho ultra hardcoreu trošku jako zvyklý být opatrnější, tak ani, ani teď jsem neskočil dolů. To je jako všechno, teda pochopil jsem to správně. No nic, tak se půjdeme podívat dál, že jo, na výpravu, to se nedá. Počkej, a tady není nějaká ta knihovna? Ne, tady nic. Hele, tady je nějaká knihovna. A to bychom si mohli, nebo my máme už plný, plný knihy. Tady není nic, jo, tady je jenom ten. Jo, jo, jasně, OK. Tak tady není nic, tak to nic. Co máš za, za výměný obchod? 15 kuřat, jeden emerald, tak to jdi, to pryč. Jeden emerald je větší, půl to pryč. Hmm, diamantá lopata, sedm emeraldů. K čemu mi jsou emeraldy, že jo? Tady, no tak to se, se zbláznil. Jeden chleba, teda tři chleby za jeden emerald, tak to nic. No, tak to jsem zklamán vesnicí teda. Ty tady asi necháme zatím prasata, ty nebudeme tykon hrotit, Tady se najíme a půjdeme teda ještě na lov nějakých těch krav, no. To potřebujeme, protože škoda, že z prasat nepadá kůže, jako. Nevím, proč z prasat nepadá kůže. A tak nějaký, jakože můžeme sejmout, že jo. Jídlo v, v hardcoreu se vždycky hodí. ale vli taky, jakože. To, to rozhodně, a co je tady? Wow, pěkný, pěkný. Jo, tam si prostě nějaký ostrovek, tak jsem úplně v pohodě na vodě. Hm. Tak já přemýšlím, jestli nejít trošku někam dál, jo. Aby jsme... No snad přežijem, když tak ne, teď jako jsme docela, docela máme na sobě i, A tady je prase, to můžeme zabít, ovce, to je super. Tyhle kráva, super. A, dýně. Tak pojď, kravičko, pojď. Umři. Aha, krásně. Tak pojďte, krávy. Co? Druplas? Čtyři, krásně. Prasa to necháme žít. Pojď, potřebujeme ty. Potřebujeme kůže. Nic tak ne, nenecháme žít za trest. <laughs> jako jídlo, na jídle já jsem náročný. Jídlo já potřebuji mít vždycky dost, i v reálném životě. <laughs> Kdy podle toho vypadám. Jo, podívejte se, jak se tlustej. <laughs> tak počkej, pojď. Kolik jich máme? Šest, to je šest těch, to podle mě mi ještě nestačí. Budeme se podívat sem, protože tady já mám tušení, že tady jsem já nikdy nebyl, takže třeba bychom tady našli koně, jakože. A to by bylo fajn mít koně. Sice bychom na něm nikam nejezdili, ale, ale měli bychom ho, jo? A o tom to je prostě mít koně. Není důležité ho využívat, ale mít ho. Tak ovcí je tu fakt uh, hodně, chtěl jsem říct prostý slovo. <laughs> ne, dobré. No tak nic, já si myslím, že kuží máme už dostatek, když tak pak tam plácneme po hlavě ještě nějakou tu krávu, co máme doma. No, ty jo, tady je ovcí. Tady podle mě už jsme někdy jakože byli, aspoň tady poblíž. Uh, hele, tady, tady je poušť, tady je poušť. Nebo něco takového tady je, není. Já bych to radši viděl k domovu, já nerad takhle v tom hardcoreu se vzdaluju úplně jakože daleko, kdyby náhodou, jako ono bych se mohl někam zavrtat a přespat tam, jo, to o to nic, ale proč, proč, když můžeme dojít domů, nemusíme jakože, můžeme jít někdy na velkou výpravu. Jakože, hele, ty jo, no tak to nemůžu nezabít. Umři. I když, no, je to, je to, je to, zbytečný, ale, no co. Tam byly u té vesnice, jich bylo taky hodně těch prasa, kdybychom jsme je náhodou chtěli a... Jak jsem říkal, jídlo, jedno v hardcoreu se vždycky hodí, že jo. Tak pojďte, a levely taky, máme 22. level už z vás, prasata. Tak, tady další prase. Jo, to je pohoda, to není vůbec hardcore, tohle. Tady spad... teď bych spadnul do nějaký díry a to ne. A omřel bych, ale mohli bychom jít na nějaký ten lov těch endermenů ještě. Ale tady se koupou tři, tak ty nechám, ty zase koupou, ty jsou čistotný, ty nechám být. Já už vás vůbec nechám být, kolik mám? Deset, no, ale mi stačí. Chovám si tam krávy, takže, takže já nepotřebuji nějak extrémně tady. Ale je to, by prostě mi to nedáno, když takhle vidím miliardu prasat, jo, tady je tak je prostě chci zabít, jo. To je, to je logický. Ale mohli bysme, mohli bysme. Ty jo, já, já, si. Já nemám, já nemám Rod. Já nemám Blazer tady, já nemám vůbec Blazer, když jsem mi podle mě hledal, ne? Tady, nebo ne? Když jsem hledal Blaze a já jsem ho nezabil, toho Blaze, nebo jak to bylo? Jak to bylo? Prozraďte mi to někdo, já se musím podívat. Podle mě jsem tam určitě šel lovit Blaze, anebo to bylo. Jo, tak teď jsem úplně zmatený. Teď si nejsem tak, já už vás nechám tady. Tady mám nějaký opečený kuřata. Já jsem nelovil Blaze tady v Nedru. V Nedru. V Nedru, jo, v Nedru. <laughs> v Nedru. To je divný, protože to by bylo fajn mít Blaze. No jo, já bych musel najít, no. Nedrvarty. A udělat si a glistering melony si udělat a udělat si healing pojišny, že jo? Ty, ty, jsou nejlepší. A pak už bychom byli úplně nebojácní, jakože s healing pojišnama. No, jdeme akorát. Úplně na klid. Tak já nevím, no. Já hlavně nevím, v kolik jsem začal na nahrát. Ježiš, já jsem takový tuntěl. No nevadí. Doděláme si ten sklad, to rozhodně. To je stoprocentní. To, to, je, aspoň to budeme mít už z Jako, ten hardcore je fakt takový, že tady nehrajou za kameru vůbec, no. To je, to je uděl hardcoreu. Mám, že jste mi tady nenadělali. Jo, a nemám ještě všechny knížky, zdaleka ne. Ale tady mi umřela slepice, nebo mi snesla vajíčko spíš. Tak já potřebuji akorát těch super. Takže jo, a kde mám dřevo? Tady mám dřevo. Výborně, tebe si můžu někam dát, takhle. A potřebuju teda dřevo udělat. A potřebuju udělat styky. A nemám nějaký styky někde? tady ne, tady ne, tady ne. Ne, ne. Ne. <laughs> jo to mi někdo říkal, co to tam dělá? Čekaj, tady tak, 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 tak. Tak. Ty o 56, <laughs> 55. Tak, tak, tak. Tak. No. Tak, sticky mám, udělám si nějaký ty. Uh -huh. Jo tři jenom to je málo. Raz, tři. Tak to je ale dobré, to je dobré. Počkej, jo, mám u sebe nějaký dřevo, tak já si udělám takhle. Tak, další tři a mám... Ne. A máme to. Tak, super. Já jsem si měl skovat na sklad, já tě. To nevadí. Tak, co je tady? Tady jsou nějaký mobdropy. dropy, co tam dáme? Dáme tam tebe. Mobdrop, drop, šup. Tady je jídlo, co tam dáme, dáme tam tohle, proč to nenosím s sebou to zlatý jabko, jako na co si ho tady uklízím, až jako bude, nevím co se stane, je yeah, diamant, <laughs> poslední diamant, jo tady je Brnko, jasně, tady jsou ty, tady jsou nástroje, jak tam dáme jeden šíp a zbraně, a tady dole jsou výrobky, tak co tam dám, dám tam tady to, tak. OK, takže to máme. Ještě si teda, ty já budu muset jít na dřevo totiž. Já se vyspím a půjdeme ještě dneska na dřevo, protože to je, to mi nějak došlo teda, dřevo. Čtyři, no to není moc. Teraz, dva, tři. No, ještě mi dokonce chybí. No a já už vůbec nemám dřevo, jo. Takže to není, to není vůbec, to se mi vůbec nelíbí tohleto. Rozhodně si uklidím. Tady to, tady to, to si můžu vzít sebou. Tady výrobky to si dáme sem. Tohle to si dáme k jídlu. Tak co vy tady, krávy? Už se to tady nějak rosto. Už se stmívá pořádně. Už se můžu vyspat. Můžu se vyspat, hezky. Vezmeme si sekirku a půjdeme si na to dřevo natěžit. Aspoň ty, já nevím, aspoň z tak surového dřeva potřebuju. Víte, já už podle mě tady to je, to je, já a dřevo opravdu, já jsem zjistil, že já jsem na dřevo strašný že prostě vůbec jako, jak to, že, že, vůbec nemám dřevo pořád, nikde, nikde, nikde prostě. Já prostě trpím, to je nemoc, já jsem nemocný, ne, já trpím nedost, chorobným nedostatkem dřeva. A já za to jako nemůžu, to prostě tak se člověk už narodí. A... No aspoň, aspoň tak surovýho dřeva potřebuju, ty. Jo, ono se to taky těží, na když člověk má pořádnou výbavu na to, no. A jít branch -minovat. ono to je, to je nejhorší tohle, že... Možná, že bych měl udělat nějaký stream z hardcoreu a udělat takovýhle ty jakoby v uvozovkách nudné věci a jít prostě to dotěžit a všechno prostě, no, no, Prostě natěžit dřevo, natěžit všechno, všechno prostě natěžit. Je to takhle, jakoby je to takový, no ale to se nedá nic dělat, to je úděl, to je úděl hardcoreu. Každopádně příště teda půjdeme lovit blaze. Což bude sranda, to asi umřem. A já si nejsem jistý, když jsme je podle mě tady lovili v hardcoreu. Nebo ne? Nebo to byl... Nebo si to pletu? Já už si všechno pletu. Už jsem starý, už si všechno pletu. Tady slyším zombíka. To není dobrý. Zombíci nejsou dobrý. Tak, tady to z tebe, pojď. Pojď sem. A jo, tak jako ono nám to, ono zase to dřeva tolik extrémně nepotřebujeme, ale tak je dobrý, je dobrý ho mít dost, že jo. To já bych trefil domů, já radši půjdu tudy už zpátky. Já jsem takový tuntě na tohle, že... No každopádně doufám, že už někdy umřem. <laughs> Pořád se nám to nějak nedaří, já prostě nejsem ta povaha, abych jako to udělal sválně, no, to mě prostě nejde. Ačkoliv bych si to přál, tak prostě nemůžu, nemůžu teď nebo říct už, jakoby ukončíme to nebo tak, co se týče sásky, tak Ježíš samozřejmě už prohrál, že jo, protože už nenatáčí hardcore a nic jiného v podstatě. Takže má smůlu, takže jsem zvítězil. Protože jedno nepsané projedlo bylo samozřejmě, že musíme vydávat aspoň nějak tak video, a ne, že se na to na dva měsíce vykašlím a pak začneme hrát. To je, to je prostě, měli jsme nějak tak současně, že bohužel je no. Nedá se nic dělat. A tak to bylo od začátku jasný, že jo. <laughs> Jo, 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 tak máme 60. S tím jsem spokojený. Já už bych to tady ukončil, já už si jít příště na ty, na ty blaze, jo. Buď a nebo prostě, jako výbavu na to máme relativně slušnou. Takže bychom to měli vyndat, si myslím. A jestli ne, tak se nic nestane. Tak umřem. Tak tu zůstaň, když tu chceš být. Tak jo. Já vám děkuju za zlídnutí. Doufám, že se vám tenhle let's play líbil. Pokud ano, rozhodně dejte like. Budu za to opravdu moc rád. A v příštím díle tady půjdeme. Uh, Lovit Blaze, takže to se máte na co těšit. to Musíme aspoň, aspoň jednoho, aby jsme si udělali ten. A měli bychom najít ty nedrvarty, no, což teda nebude vůbec žádná sranda. Takže v příštím díle, tak jo, ahoj.